Musí se tam vyměřit baterky. Tak. Já mám. Tak, dávaj. Jo, dobrý. Já jsem zase cítila. Na. To je novinka, ale. Já. Je. Tady určitě pro mě to je medvídek. A já všichni ví, že jsi na medvídek. Ale to je má určitě projektor. A v noci svítí. Jo. Je. To hraje. Je ten, co máme. Víte, že můžeme hrát dědíčka. Je. This place. Já myslím, že něco to tomu hodná chybí ty baterky. No a Ježíšek, ale to jste nám nekoupil ty baterky, jo? To musí rozpalit. A jako s kabelkou? Ručičku? Tak a můžeš. Ty nevíš co dřív. Co ty? Tak tuhle písničku doma nemáme. Máme jich tam spoustu, ale tu tam. Tak mám košík. I nožík. Jo? A počurana. Asi je spokojená. Vždycky si dobře dál, že vybere jeden a to je to, pokud chtěl včera ty boby. Kuba jí ukázal, jak se používají boby, tak potom musel vozit po bytě. Si tam sedla a tam je po celém bytě, po pokoji. Dobrá sranda. Boby a nový boty. To slyšel. To necháš dneska mě zvaný, nedostaneš, kámo. Kámo, no ty. Vždy to je humor. Čistí si kváno, co mi koupil humor. A iha. Čau. Šetřit, protože vím, že by mi to brzo došlo. Jako z toho udělal. Co? Takže jo. Jak na něco vidíte, jak to tam drží. Hmm? A šel by si voláka. Nějakej, ještě nějakou něco. Máš děťátka veliký? Kam padeš?